Vítám vás u nového videa na kanálu Rychlé tutoriály a v tomto videu si ukážeme jednoduchý návod, jak si změnit jméno vašeho účtu na YouTube. Tak, půjdeme do Můj kanál, zde dáme Přizpůsobit kanál a zde půjdeme na naši profilovku, klikneme Upravit a dáme Upravit a zde klikneme na Upravit. Zde si dáme název našeho YouTube kanálu. Do názvu kanálu si můžete dát vaše jméno a příjmení, po případě nějakou vaši přezdívku. A když budete chtít uložit daný název, tak dáte OK, dáte změnit jméno. Máte změněné jméno vašeho YouTube kanálu. A když se vrátíte zpátky na váš YouTube kanál, obnovíte stránku. Vlastně to jméno je změněné i hned, takže nemusíte ani čekat vůbec. Takže pokud se vám tohle video líbilo a pomohlo vám, určitě hoďte like, pokud ještě neodebíráte tento kanál, určitě zanechte odběr, my se uvidíme v dalšího videa. Mějte se a naschledanou.